úplně, čím to je. Kdybychom věděli, čím to bylo celou tu dobu, tak už bychom to změnili dřív, ale asi, nevím, možná se nám hodilo, že jsme hráli zrovna proti Příbrami, která byla v šílený krizi, takže zrovna s nima jsme ten fotbal mohli hrát. A potom samozřejmě, když už jsme vyhráli v Příbrami, zjistili jsme, že jsme fotbal hrát nezapomněli, tak na tu Slavii se nám šlo líp. Jako tam, myslím si, že fotbal jsme hrát nezapomněli, jenom to bylo prostě v těch hlavách. Tak samozřejmě, když nevyhráte 8 zápasů v řadě, tak se to prostě projeví, ať chcete nebo ne, tak se to projeví na tom tréninku. Prostě jako ta nálada není úplně to, co by mělo být. Zaplať pánbu se to teď zlomilo, myslím si, že jsme hráli i oba zápasy velmi dobře, takže do toho tréninku jde každý trošku jinak a odráží se to i před tím zápasem, že prostě všichni vědí, že na to máme a na to hřiště jdeme vyhrát. Vlastně po roce zase zjišťuju, jaký to je, když se těším ráno na trénink každý den, takže samozřejmě teď možná o to víc si teď vážím toho, že na tom hřišti můžu být a to, že mě fanoušci zvolili s Hipšou nejlepším hráčem proti Slavii, tak je takový bonus, z kterého mám samozřejmě obrovskou radost. Tak myslím, že úplně proti každému soupeři platí furt to samý, prostě hrát dobře ze zadu a třeba jako teď proti Slavii se nám nedařily ty rychlý protiútoky, myslím si, že v Plzni to bude asi podobný, že Plzni bude víc držet balón, my se budeme snažit o nějaký protiútoky, ale jako jsou to jenom lidi, takže já nevím, proč by se je nedalo porazit, jako pojedeme tam určitě prostě s tím, že nebudu říkat brát bod, vyhrát, prostě pojedeme tam s tím podat co nejlepší výkon. Když ho podáme, budeme spokojení, když prostě to dobře nedopadne, ale prostě jsou to jenom lidi, dají se porazit.